Čau, zdraví tě Martin Pek a dneska se nacházíme na skateplaze na výstavišti. Dneska jsem si připravil první sraz Skate Family, což je komunita lidí, kterou se snažím vytvářet. Už mě nebavilo, když lidi se kolem sebe hejtujou, a tak jsem si vytvořil novou komunitu lidí, která se jmenuje Skate Family. Je to hate-free komunita a jsou to prostě lidi, kteří mají rádi skateboarding, chtějí se bavit, chtějí prostě skateovat a třeba i se můžou seznamovat s novýma kámošema, protože spoustu lidí mi píše, že vlastně nemá kámoše, nemají s kým jezdit. Takže tahle komunita slouží k tomu, aby jsme spojovali lidi dohromady, aby jsme si prostě spolu zaskateovali a užili si prostě hezký dopoledne. Nejčastější chybou, co lidi vždycky dělají, když si lepí grip, je to, že si pořádně neoříznou ty hrany. To je vlastně potřeba, aby ten grip nepřesahoval přes ten skate. Jestli je to hotový. Potom je určitě důležitý sebrat všechny ty zbytky a vyhodit je, aby se vám nenalepily na boty a pak vám to neničilo grip. Takže to musíme všechno poctivě sebrat. A teď je to ideální. Nikolas to má ready. Takže máme tady novou věc, kterou jsem vymyslel hnedka na úvod, a to je basket na skateu. Už se o tom několikrát mluvilo v jiných videích, že bychom to měli vyzkoušet. A tak se tady rozdělíme na dva týmy, které proti sobě budou hrát 2-2. Normálně musíš driblovat a pravidla budou streetballový, že když jeden dá koš, tak ten druhý tým musí jet za trojku a pak teprve může házet na koš. Basket na skateu. To je jedna jedna. Dobrodobá věc, doufám, že se to dostane třeba na olympiádu. Je to tam? Prohráli jsme 5-4 v skate basketbalu, ale myslím si, že je to nová věc, která se právě vytvořila, která se bude určitě dít i na dalších skate festivalech, tak budou někde, kde je koš. Díky za to. Třeba kolečkama dojížděl až takhle opačně. Ty si dojížděl až takhle úplně sem a pak se zkoušel odrazit. Protože tak se naučíš pořádně přenášet váhu. To se naučíte, že úplně vyjedete tímhle způsobem. Můžete se to učit takhle. To vás naučí nejvíc. Jdeme do toho. Máme tady u konce dnešní Skate Family dopoledne. Já si myslím, že se to povedlo. Zahráli jsme si skate basketbal, naučil jsem nějaký triky v minirampě, pak jsme se podívali na nějaký triky na zemi, jezdili jsme tady po skateparku a bylo to prostě dopoledne, který bylo úplně v pohodě, bez žádného stresu. Tady jsme si prostě zajezdili na skateu, což se mi prostě nejvíc líbí. Doufám, že uděláme další sraz v dalších městech. Sledujte mě na Instagramu, Martin Pek. No a teď mi nezbývá už nic jiného, než se s váma rozloučit, takže se mějte nejlíp. A jestli ne nejlíp, tak aspoň dobře. Zatím čau.